Krásný den všem. Vítám vás u našeho dnešního rozhovoru pro svět podnikatelek. A dneska je tu se mnou Saša Procházková, která je virtuální asistentka. A my se tady dneska chceme podívat na téma ze zaměstnání do podnikání po 40, protože to je přesně Sašin příběh a dneska se na to podíváme do hloubky a chceme se na to podívat i prakticky. To znamená, je nám jasný, že mnohí z vás třeba tohle řešíte a je jedno, jestli po 20, po 30, po 40, po 50, po 60, ale přijde mi, že vždycky ta obrovská změna přináší nějaký strachy, obavy a samozřejmě čím starší jsme, tím se hůře odchází ze zavedených věcí, z takzvaných jistot, bych tak řekla, do úplného neznáma, ale možná je to tam ještě o to víc tlačí, jako vnitřně mně přijde, že čím víc čekáme, tak tím hůř občas bude, jako jo, mně přijde. Takže Saši, a než se vrhneme na tohle tvoje téma, řekneš nám víc o tom, co znamená pro tebe, že jsi virtuální asistentka, protože každá jste jiná, takže co je to tvoje, ta tvoje láska a zaměření? Mhm. Tak já moc děkuji, Poli, za pozvání do tohohle rozhovoru. Co je virtuální asistence pro mě, je taková podpora. Já moc ráda podporuju a čím díl tu virtuální asistenci dělám, tím víc zjišťuju, že to je vlastně pro mě takový nejvíc jako takový to podporování z toho zákulisí, že asi moc nemusím jako být vidět, ale hrozně mě baví, když jako pak vidím ten produkt té klientky, na kterým jsem spolupracovala a chodím doma a říkám, podívej, to jsem dělala já, nebo to jsem pomáhala vytvářet já. A hrozně mě pak baví vlastně podporovat i tu klientku třeba na sítích a vlastně i propagovat ten její produkt. A vždycky to mám tak, že lepší se mi propagují tyhle věci, než ty vlastní. Takže Takže je pro to mě taková další skrýš trošku, jo, jako naštěstí děláš ještě jogu, jo, ale trochu, jo. Trochu jo, ale mám to ráda a je to pro mě taková, vnímám to jako opravdu takovou one-to-one službu, že vlastně opravdu si mhm, vždycky snažím navnímat tu klientku, jaká je, co potřebuje, tak abych třeba některé věci mohla i vytvářet třeba i jako pro ní bez jejich mhm. nějaký velký supervize a navnímala se třeba do jejich slov a do jejího přístupu, aby to vlastně bylo jako, že to dělala ta klientka. Tak to je pro mě Jasně. takový asi nejdůležitější a snažím se to tam dávat do všech těch mých služeb a vždycky se mi lepší vlastně i tak jako komunikuje s tou jednou klientkou, když vím už, než Mhm. třeba na těch sítích pro všechny ty klienty. Jasně, takže přesně tohle je pro tebe taková ta individuální služba, viď, individuální péče. A je něco, na co se jako specificky zaměřuješ? Nebo možná jenom něco, co třeba zase naopak neděláš? A specificky se zaměřuju na ten online business, protože mám Mhm, vlastně i jsme tady nakousli trošku, že mám i svůj vlastní online business, takže na webové stránky a na propojování těch webových stránek a s dalšíma systémama, takže fakturační systém, formulář pro sběr kontaktů a mě jako neskutečně baví koukat za ten systém, do toho systému, jak to vlastně funguje a jak se to vlastně všechno napojuje a pak, když vlastně klient klikne na to tlačítko, tak se rozjede celá ta mašinérie té automatizace, takže i na automatizace. Tak to je asi mhm, tak nejvíc, na co bych ráda i jako do budoucna směřovala. A pak, co moc nemám ráda, tak jsou teda se přiznám sítě a plánování mhm, sítí, to teda jako je takový žrout času, ale mhm, jsou klientky, pro který to taky dělám, protože vím zase na druhou stranu, že třeba pro některé klientky je docela těžký pustit si někoho do toho podnikání a je mhm. pro ně lepší vlastně říct té asistence, hele, tak to taky pro mě udělej, a třeba vědí, že jí to bude trvat víc času, ale jsou rádi, že to je furt ta jedna osoba, která Která o už je nich zná, viď? ví, už je Mhm, zná přesně tak. Takže sítě nerada, ale dělám je i pro klientky, který už mám jako delší dobu, tak taky je pro ně dělám, protože vím, že
že prostě by si nechtěli dalšího člověka pouštět do podnikání. Jasný, jasný. Ale pořád ta nejčí láska je u tebe asi v těch systémech, viď, v těch technických nastaveních a tak, což chápu. Já ty systémy taky miluju. Jsem ráda, že už je jako nenastavuju, ale taky jsem vždycky byla ráda v tom technickém pozadí, takže Mně to úplně tě přijde chápu. taková ta logika v tom. Víš, Jo, jako, že jo. prostě tady to je, tady to zadáš a takhle to bude fungovat a to mi přijde na tom jako to úžasný. Jo, u mě takhle zůstala láska k reklamám, viď, jakože vlastně tam já si zachovávám takový to, že si hraju s čísílkama, takže úplně tě chápu. Ale ty jsi byla v korporátu hodně dlouho a vlastně virtuální asistentkou se stala až po 40. Takže jaká byla ta cesta? Protože mně to přijde jako obrovský skok a nejenom mi to přijde, ono to je obrovský skok. Šla si do toho fakt jako, když to přežnu ze dne na den, prostě odešla si z práce najednou z 0 na 100 si začala budovat biznis, nebo jak ty jsi to vlastně si udělala a vymyslela? Tak jo, v práci jako zaměstnanec jsem byla 22 let, od mých nějakých 20 let jsem vlastně pracovala někde, buď v nějakém korporátu, nebo prostě někde, většinou to byly takové velké firmy. A v roce 2017 jsem si udělala kurz lektorky jógy a začala jsem mít pár jako vlastních lekcí offline teda. To bylo ještě v době, kdy ten online moc nefrčel a ještě před covidem. No, No před covidem to a bylo jinak, to jiný tak svět. právě. No a vlastně asi od té doby se ve mně začalo tak nějak formovat nebo tak začala jsem přemýšlet o tom, jestli vůbec to dává smysl. Každý ráno prostě jet někam do nějaký kanceláře a tam se bavit s lidma, s kterýma se třeba normálně by se vůbec nebavila a prostě venku. A pamatuju si přesně právě jedno letní odpoledne, kdy bylo venku asi 40 stupňů, prostě na sluníčku strašně moc. A já jsem vyšla z budovy, kde bylo asi 23 stupňů. Všichni byli taky rozevlátí venku a v těch kýlkách a v žabkách. Mně prostě byla strašná zima, protože jsem tam celý den seděla v těch 22, Jo. 23. A tenkrát se ve mně jako jsem cítila, jak se to jako zlomilo a řekla jsem si takhle ne, já si musím najít nějaký systém, něco jinak, něco udělat jinak a vůbec jsem vlastně nevěděla jak, protože podnikání, i když jsem tenkrát už jako vlastně začala podnikat a Aha. měla jsem ty lekce jogy, tak to, že budu jenom podnikat, pro mě byla jako úplně nemyslitelná věc. Já jsem si to vůbec nedovedla představit, jak to jako budu dělat, že bych jako nechodila do té práce, že by mě někdo jako neposílal ty peníze každý měsíc Jo. na ten. Takže vůbec jsem nevěděla, jak to jako udělám, ale nějak se to tady jako přehodilo a asi to šlo prostě do toho pole, což jsem já tenkrát ještě ani vůbec jako takhle nepřemýšlela. To až pak jsem to třeba zhodnotila si postupně, že takhle asi se to tenkrát stalo. A začalo se to tak nějak odvíjet a ty věci se začaly nějak dít, i když některý na pozadí. A Mhm. začala jsem vlastně přeskakovat z jedné firmy do druhé a vždycky jsem si říkala, to je nějaká divná firma, tady nechci pracovat. Než jsem si pak jako řekla, hele, tak ty firmy asi nebudou divný. Asi Asi, prostě ty firmy asi to je jsou ve mně, viď? firmy. A ta divná asi už budu já, protože jsem věděla, prostě jsem si pamatuju si do teďka prostě to horký odpoledne a to, jak se to Mhm. tady něco předsvaklo a já jsem vlastně ještě ale nevěděla co. No a tak, jak se to začalo jako dít, tak vlastně pak přišel ten covid, takže hodně věcí šlo do onlineu a já jsem tenkrát s jogou se taky snažila do onlineu. Vytvořila jsem spoustu věcí, ale byl to jako obrovský nápor jako na moji psychiku a na všechno. Najednou tam tak jako vystoupit a tak, takže spoustu věcí jsem vytvořila, ale spoustu věcí jsem nerealizovala. Ale vlastně to byly ty první krůčky, které mě pak dovedly k tomu, že najednou teda v tom roce 2023 se mě jako otevřela nějaká virtuální asistence a já jsem si říkala, to je zajímavý, to jsem vlastně vůbec nevěděla, že něco takového existuje. A pak už to šlo strašně rychle, pak už jsem naskočila do klubu virtuálních asistentek, začala jsem to všechno odkryvat, začala jsem zjišťovat, že
Jako já jsem si myslela, že všechny online podnikatelky přesně vědí, jak to mají nastavit a že teda, když dělají to online podnikání, takže si umějí nastavit MailerLite a umějí si nastavit prostě webovky a tak. A přišlo mi to, jako jsem si říkala, no, tak tady klikneš a je to přece, teď to není nic Ale složitýho. pro někoho to je utrpení největší, viď? A to jsem A pak vlastně jako hm, koukala, říkala jsem, aha, takže pak vlastně od toho minulého roku to bylo docela rychlý a v jednu chvíli se začaly odehrávat i hodně zvláštní věci v tom mém zaměstnání, který hm, mě opravdu jako ubíraly spoustu energie a který jsem věděla, že už prostě nechci nikdy zažít. A až některé situace byly až jako absurdní, že jsem si říkala, že to ani není možný, že se tohle mezi dospělýma, že jsem dělala personalistu, takže jsem řešila jako úplně jako i mezilidský vztahy v té firmě. A v tom posledním zaměstnání to bylo tak, že jsem si říkala, že to snad ani není pravda, že se tohle může odehrávat mezi dospělýma lidma a že já to musím jako, že nikdo další dospělý to musí řešit a říkat hm, těm lidem, teď tohle přece se v normální společnosti a mezi normálníma lidma nedělá. A to pro mě byla asi to taková, neuvěřitelné. taková poslední kapka, kdy jsem se rozhodla, že teda vyjdu do toho podnikání. Mhm. Mě Ale fascinuje, tam jak vždycky dokážeme zpětně vidět, jak se to jako dělo, že vlastně fakt u tebe stačilo to předsvaknutí v té hlavě, to vlastně, já tam vnímám takový toho vzbouření se něčeho v tobě, který řeklo a dost, prostě a dost. A od té chvíle, jak se to začne jako odvíjet a aniž jako víme jak a najednou jsi tady, viď, a máš krásný dvě vlastně nohy podnikání, každý děláš něco jiného. U jogy seš jako víc mezi lidma, já to tak jako vnímám, víš, a u virtuální asistence seš tvořit taky mezi lidma, ale máš tam to krásný, že máš klid a děláš si to prostě na počítači, děláš ty systémy a máš zase jako jiný typ klidu, což je absolutně neskutečný. A když se na to koukáš teďka jako zpětně, udělala bys něco jinak? Nebo možná takhle, když jsi to tak sdílela. Měla jsi vůbec nad něčím kontrolu? No, asi bych možná právě změnila to, že bych pustila tu kontrolu. Myslím, že Mhm, jsem příliš dlouho jako, a to je asi ale nějak jako i mým nastavením, s kterým jako doteďka trošičku bojuju, že kdybych víc pustila tu kontrolu, takže mhm, možná by se to rychleji jako odvíjelo. To je mhm, jedna věc. A pak druhá věc, vlastně se podívat kolem sebe a více otevřít podpoře. Protože to jsem vlastně já taky nebyla naučená, nebo měla jsem takový vzorec, že se vlastně musím postarat sama o sebe a proto jsem si vlastně vůbec jako nepouštěla možnosti, že by tady byl někdo, kdo by mě v tom podpořil a třeba do začátku mi pomohl. A to bych asi taky třeba změnila, že bych se tomu víc jako otevřela, že tu nejsem sama, ale že tady mám lidi, kteří mě třeba podporujou a že jsou lidi, i na který jako narazím, ale asi možná i z té personalistiky a z těch korporátů to bylo takový, jako že vlastně tam to nešlo moc se na nikoho spolíhat, nebo aspoň mi mhm. to přišlo a tak jsem u toho byla jsem jako hodně zavřená v té podpoře. Chápu. A asi bych jako víc, ale to mám, myslím, doteď, furt s tím bojuju, Mhm, s tou kontrolou, že mám pocit, že jako když to nemám jako někde plánovaný, není tam ta kontrola, nevím přesně teda, co budu dělat, tak mhm, se v tom necítím dobře, ale spoustakrát už v tom podnikání se mi jako ukázalo, že když tu kontrolu pustím a řeknu si, děj se vůle boží a ono to nějak dopadne, takže to vždycky dopadne jako ještě líp, než bych to dokázala mhm, vymyslet. mhm. Určitě, že my prostě podvědomně od malička jsme naučení, že máme tlačit tam, kde je to těžký a jít proti vlastně, jako fakt proti zdi, oproti tomu, abychom vnímali, kde to jde vlastně samo, ale my to, co jde samo, to vlastně ignorujeme, mně přijde. A v podnikání se učíme přesně opak, viď? Jako vnímat tam, kde to jde samo, protože většinou tam je to místo, kudy máme růst, Hmm. a přestat tlačit zeď, kde to prostě nejde. Jo, jo, přesně Takže tak. ty Já si to jsem jako přeučuješ byla vlastně.
úplně naučená, jakože vlastně všechno musím vydřít. Můžu mít svůj vlastní byt, ale musím na to prostě, musím si odepřít tohle, nesmím dělat tohle, musím tamhle to, musím chodit do toho korporátu, abych měla ty peníze a vlastně si třeba to mohla zaplatit. Takže vždycky jsem to tam měla, že jako musím tam mít nějaký odříkání, aby mi bylo Mhm. vlastně, aby mě mohlo být dobře. A to v tom podnikání se hodně učím jako tohle pouštět a říkat si, ale Mhm. mě může být dobře i bez toho Bez toho narážení druhých. utrpení. Jo, bez toho utrpení vlastně. Že přesně, ono to není o tom, že by si pracovala míň. Já pochybuji, že bys pracovala míň, než co zpracovala v korporátu. Ale je to prostě o jiným způsobu práce. Přesně, jakože nemusím u té práce trpět, aby si zasloužila ty peníze. Můžu si Mhm. tu práci užít, i když přesně občas jsme samozřejmě unavený a všechno, jo, nebo občas nám něco nejde, ale přijde mi, že to je vlastně jako takový jemná změna, ale v tom životě to potom udělá jako velké věci. Co vnímáš? Takhle, že my jsme to i nazvali po 40. Měla jsi tam i v sobě nějaký pochyby, jakože i v kontextu svého věku, jakože teď už, teď už nemůžu měnit kariéru a takovéhle věci? Ovlivňovalo Na tě i ten tvůj začát, vlastně věk? na začátku nebo to je možná takhle, na začátku měla, ale Mhm. zase byl jeden moment, který si pamatuju velmi dobře, a to bylo, když jsem poslouchala nějaký rozhovor jedný jako paní, která personalistiku už dělá velice dlouho. A ona řekla, že jako není možný po 40 začít podnikat. Že to by Mhm. člověk musel vymyslet něco děsně převratného, aby se s tím Jo. jako chytnul. A já jsem tenkrát jako koukala a říkala jsem si, no Krista pána, tak to je hrůza. Co teda budu dělat? A pak jsem si právě počítala nějak, jak dlouho mám do toho důchodu. A zjistila jsem, že ještě jako strašně moc dlouho, že vlastně ještě jednou tolik budu No, muset jako, jasně. že vlastně jsem v půlce, že už mám za sebou, mě přišlo jako 22 let strašně dlouho. Ale vlastně jako jsem si říkala, Ježíš, ale já vlastně jsem teprve v půlce. A Mhm. takže to byl taky takový jeden z momentů, kdy jsem říkala, že ale já vlastně, jako měla jsem v tu chvíli, jsem měla větší strach z toho, že ze mě bude takováhle jako zapšklá 60letá personalistka, kde si Mhm. mezi mladýma lidma a nebudu vůbec jako vědět, jak to funguje. A to byl spíš potom takový jako hnací motor, že jsem si říkala, já přece Mhm. musím vymyslet něco udržitelného, začala jsem tomu říkat udržitelného, Mhm. abych to teda ještě v 60 mohla dělat a být s tím jako v souladu a v pohodě a nedřít se někde, ale umět to Mhm. nějak a to mi prostě furt přijde, že to podnikání, nevím, jestli ještě v 60 budu dělat virtuální asistentku, ale Jasně, i kdo ví, co bude. kdyby, tak asi proč ne. A takže v tom mám ten klid, že mám něco, ale já věřím tomu, že se to zase jako bude ubírat někam a Mhm. že se to zase nějak jako vyvine, aby to furt vlastně bylo v souladu se mnou a s tím věkem. Mhm. Což je super. A my jsme se s tou bavili o tom, že ty máš specifické služby, že jo, jako virtuální asistentka. Což je to hezký, že myslím, že to je přesně vlastně úplně jinak, než ta paní řekla. Není to o tom, že máme podnikat vždycky, když najdeme mezeru na trhu, ale jednu službu můžou dělat tisíce lidí, ale každý ten člověk má jiný klienty, viď? Přitahuje úplně jinou cílovou, jo, klientelu a tak. Takže co ty vnímáš, že je to tvoje specifikum? My jsme si už řekli, že ty systémy a tak, ale jak jsi vlastně přemýšlela, když jsi ty služby tvořila? Že přece jen už jsi měla základ z korporátu, viděla si, vzala si třeba i sebe, že jo, co ti sedí, co ti nesedí. A jak jsi to vytvářela? Jak jsi rozhodovala vlastně pro typy těch služeb? No, já jsem si vlastně začala vytvářet taky balíčky nebo jednorázové služby, dejme tomu, kdy vlastně jsem si nastavila nějaký jako balíček těch služeb, třeba právě propojování toho magnetu, tak aby to vlastně celý fungovalo. A tam jsem stanovila prostě jednorázovou cenu, protože pro mě
když jsem vlastně přemýšlela nad tím, jestli bych si třeba sama objednala, spolupracovala s virtuální asistentkou, tak vždycky pro mě byl takový strašák, že jsem jako nevěděla dopředu, kolik ona si teda bude účtovat, protože od hodiny za hodinu můžeme propojit 10 magnetů, ale jenom, anebo taky jenom jeden. Mhm. Takže pro mě tohle vždycky byl takový jako strašák, jsem si říkala, tyjo, a jak vlastně, a i pro mě, jako pro tu virtuální asistentku jsem si říkala, a co já vlastně těm klientům řeknu? Jak to vlastně dlouho trvá? Co jako, a tohle třeba teď už vím, teď už mám jako spoustu za sebou Máš, zkušeností. máš přehled, viď už. Ale na začátku jsem nevěděla, jak dlouho mi to bude trvat a přišlo mi jako lepší si teda říct dobře, tak já za tuhle službu chci tolik a tolik peněz, Mhm. já jsem s těma penězma spokojená, když to bude trvat díl, tak Tak je to hod, na tobě, jako já si na jasně. tom tratím, ale vlastně mi to přišlo, že i pro tu klientku to bude speciálně třeba pro klientky, kteří taky neobjednali nikdy nebo nevědí vůbec, co to obnáší spolupracovat s virtuální asistentkou, že to vlastně pro ně bude lepší vědět, co si objednávají, za kolik si to objednávají a nebudou mít ani vlastně vzadu takovej ten a teď jako budu muset zadávat tu práci, furt jako dokola a Mhm. já pro ní nebudu mít práci, to vlastně tím jako celý končí. Takže to jsem si vlastně začala dělat takovýhle balíčky, a mám jich tam teď asi na webu asi 7 těch balíčků. Fajn. A myslím si, že to je fakt jako dobrá úvaha, že prostě je to takový čistý. Tvůj klient ví, kolik platí, ty víš, co budeš dělat a jasně, myslím si, že se to docela zprůměruje, ne? Že třeba u jednoho klienta strávíš víc času, u druhého třeba míň, ale v průměru je to přesně scéna, s kterou jsi v pohodě. Já vím, že přesně to je často lidi řeší, že buď si teda jdou za někým, kdo je dražší, přesvědčení, že třeba on bude zase rychlejší, anebo jdou za někým levnějším a pak jsou ale třeba vyděšený z toho, kolik času to tomu člověku trvalo, když si to třeba nevykomunikovali dřív a mě to taky vždycky přišlo takový děsivý, jakože nemám problém důvěřovat někomu, kdo se učí, ale zase vlastně platit za to, že se učí na mě, musí mít nějaký výhody i pro mě, viď? Jo, jo, určitě Musí jo. to být pořád win-win, ta Je služba to pro obě hodně, strany. no, je to hodně o té komunikaci, jako taky se spoustou klientek jsem to měla, takže jsem se jako na nich něco učila a tam jsme se prostě vždycky domluvili na tom, že jsem prostě ten čas třeba dala jenom na polovinu nebo tak, aby prostě, já jsem byla ráda, že jsem se to mohla naučit na konkrétním případu a oni zase byli rádi, že jsem to udělala a právě si třeba nemuseli dalšího člověka, který to umí jakoby zvát do podnikání. Super. No, mě tam ještě zajímá, když si tak představíš, že nás poslouchají ženy, které třeba jsou na podobném životním zlomu. Co bys jim poradila, nebo co bys si s nima chtěla sdílet, co tobě pomohlo to vlastně zvládnout? Určitě podívat se kolem sebe na tu podporu, jak už jsem vlastně i říkala. To pro mě bylo hodně důležitý, jako a otevřít se tomu, podívat se a otevřít se tomu, že a říct prostě, hele, teď chci začít podnikat a nevím, jak to bude, možná to bude fajn. Chvíli jsem to dělala i při práci, tu virtuální Mhm. asistentku, i vlastně ten svůj druhý projekt s tou jogou. A tak nějak jsem měla, ale říkala jsem, hele, potřebuju teda nějaký čas, potřebuju podporu a vlastně jsem se tomu jako najednou to jako bylo Mhm. to tam, prostě v tom poli a bylo to možné takhle pracovat a pak jsme se prostě doma domluvili, že teda k nějakému datu i ukončím tu práci a že pak to teda nějak jako bude fungovat a že jako mám podporu manželovi. To určitě, jo, to nechci říkat, že jako nevím, jak nejsem v tom paralelním světě, třeba by to i vyšlo bez té podpory, ale určitě tu podporu mám. I když třeba od začátku jsem to měla nastavený tak, že prostě třeba takový ty sociální zdravotní Mhm. poplatky, tak to si prostě platím jako sama, tak aby to prostě, abych měla ten dobrý pocit, že to nějakým způsobem funguje. Takže určitě podívat se jako na tu podporu a otevřít se tomu, že můžu být podporovaná a můžu si o tu podporu říct. A pak možná i tu kontrolu, kterou jsme tady zmiňovali, ale myslím si, že tam musí být v člověku právě nějaký ten silný impuls k tomu, že najednou ten
strach se stane jako menší než ta odvaha a ta odvaha se zvětší a vlastně si člověk řekne, jo, já to prostě zkusím za každou cenu. A i pro mě možná to bylo i tak, jako že jsem si řekla, musím to teď vyzkoušet, protože postupně to bude horší a horší se pustit té jistoty a musím to teď vyzkoušet, abych si prostě jednou mohla říct, zkusila jsem to a vyšlo to a super a jsem za to vděčná, anebo zkusila jsem to a není to ta cesta a vrátila jsem se třeba zpátky, což Mhm. já teda se určitě zatím, když se zamyslím, že se vracím zpátky, je to Zatím ne, celý viď? špatný, ale jako mít tam podle mého ten impuls vevnitř to něco se tam musí zlomit k tomu, že prostě chci to opravdu zkusit za jakoukoliv cenu a pak člověk jako najednou vidí i tu podporu, je schopný Mhm. se nechat podporovat a třeba i někde pustit tu kontrolu. Mhm. A přijde mi, že i krásně jsi to řekla, že to nemusí být řez, nemusí to být všechno nebo nic. Můžete přesně i během zaměstnání to začít zkoušet, začít jenom objevovat, co všechno je možný a postupně vlastně to zkoušet, protože mně přijde to nejhorší je, když by člověk třeba přesně další 20 let pracoval a zůstalo by to jenom kdybych něco, kdybych něco vyzkoušela, ale vlastně lepší je vyzkoušet a třeba přesně, že se nám to nepovíst. Hodně projektů nám nevyjde. A něco zjistíme, že vlastně nakonec nechceme dělat a tak, ale pořád je to lepší to vědět jistě, než se jenom vlastně žít v domněnkách a pak litovat to, že jsme to ani neskusili. No, i když je to vždycky je to těžký, tenhle skok, myslím si, je přesně jedno, jestli máme podporu nebo nemáme, kolik nám je let, vždycky je tam důvod, proč se bojíme, protože všichni, co potřebujeme nejvíc, svět je bezpečí, Tak, finanční bezpečí, nějaké zaopatření, i ty jistoty toho, že jako víme, co se bude dít v příštích dnech, týdnech, měsících. A když najednou tohle tomu mozku sebereme, tak je to strašidelný, prostě ať tak či tak. Ale co mi tam ještě napadlo je, že když nemáme třeba tu podporu doma, tak si přesně zase dovolit nejenom hledat téma, ale hledat i tu podporu, protože občas najdeme, jak ty si našla ten klub virtuálních asistentek, víš, tak občas najdeme to místo, který spojí to téma, který my chceme, s těma lidma, který ho taky žijou. A to mně přijde jako ta nejhezčí kombinace, protože najednou si nepřipadáme jako mimozemšťani, jako ty divný, veď, jako když si chodila do těch firem, ale přijdeme si vlastně normální mezi tou naší komunitou. přesně tak, ano. A ono se mi to i vlastně v tom minulém roce takhle i rozkrývalo, jak najednou prostě jsem narazila na klub virtuálních asistentek, pak jsem narazila na kurz, kde vlastně bylo jako kampaň se dělala, tak to jsem zase dělala s tou jogou, takže a tak se mi to tak krásně jako skládalo, i v tom kurzu jsem pak potkala ženy, kterých jsem opravdu viděla, že s těma technikáliemi mají velký problém. To, co mně se takhle zdálo, tak oni vlastně nad tím seděli prostě hrozně dlouho, takže i tam jsem začala pomáhat, takže ono najednou jako se to začalo tak nějak jako skládat všecko, no. Super, děkuju. Je ještě něco, co tady máš zmínit, než se rozloučíme? Radši tak No, kontrolní otázka. tak asi bych určitě podpořila ženy, že ta změna možná je. A i když třeba zatím ani nevidí tu možnost, já jsem ji taky neviděla. Pro mě prostě podnikání opravdu nebylo myslitelný jeden Mhm, čas vůbec. Nedovedla jsem si to představit. A takže i když vlastně nevidí tu možnost zatím, tak ona tam někde jako je a možná opravdu stačí jenom si jako říct, tohle fakt už nechci a chci to mhm, jinak a začít opravdu tu mysl zaměřovat tam, kde by možná ta možnost byla. A já mhm, věřím tomu, že nás ta mysl, jako když v tom přítomném okamžiku je to těžké tomu uvěřit, ale když se člověk podívá zpátky do té minulosti, i třeba na jiné jako věci, které se mu děly, tak si vlastně může v tom vypozorovat, že ta mysl ho vždycky nakonec nasměrovala tam, kde ten člověk třeba chtěl být.
a Mhm. zaměřil se na to. Takže určitě bych podpořila ženy, které nejsou spokojený třeba v práci nebo jakkoliv, to je spousta prostě těch osudů, tak zaměřit se na to, že to nechci a zkoušet hledat ty cestičky a otvírat se tomu a ono třeba přijde něco, co se bude zdát úplně jako neskutečný, ale stane se to a pak je to moc pěkný se na to dívat a pozorovat to a plynout s tím. Mhm. I když To je to krásný. určitě není jednoduchý, a to bych Ne, možná to... taky ještě, abych to nezdržovala, ale řekla, že určitě to není procházka růžovým sadem a vždycky se člověk musí připravit na to, že tam jsou těžké momenty, kdy se prostě nechce a kdy mám pocit, že to prostě vůbec nefunguje a že prostě bude teda Mhm. lepší se někam vrátit, ale jakmile si řeknu, že bude lepší se někam vrátit, tak jako cítím, že to není, cítím to tělo, že se prostě opravdu strašně stáhne a říkám si, ne, tohle není cesta a jdu teda znova, ale je jako spoustu, mám za sebou spoustu takových nějakých jako pádů a znovu vstávání, Mhm. ale zase, když se podívám, je tam opravdu spoustu podpory kolem mě, na který se můžu obrátit a když to není doma, tak je to někde jinde, Mhm. třeba v nějakém klubu nebo prostě u nějakých kamarádek a můžu jít prostě dál. Děkuji ti za to. A já souhlasím. Není to lehký, ale ani být zaměstnání není lehký, že? Jo? Takže my to nesmíme brát, že když půjdeme do podnikání, tak najednou všechno bude skvělý, protože milujeme tu naši práci, ale pořád jsme lidi, že jo? To znamená, nějaký dny se probudíme, nebudeme chtít vůbec nic. Někdy to budou i celý měsíce, kdy nebudeme chtít vůbec nic, ale budeme pokračovat, protože stačí jenom vědět, že jsem se proto rozhodla třeba před pár měsíci a můžu pokračovat, i když nemám náladu. Jo, občas, ano, když je to delší, tak pak už je fajn se na to podívat víc, viď? Ale na takový ty lehký úrovni, ano, prostě budou dny, kdy se na všechno chceme vykašlat, ale pojďme si přiznat, kdy se nám tohle neděje, to se nám děje ve škole, děje se nám to v zaměstnání, děje se nám to v podnikání, v penzi se nám to určitě taky bude dít. Takže tuším, že to není o tom, co děláme, viď, ale je to prostě o tom, že jsme lidi a máme různé emoce a potřeby. Tak, přesně tak. Saši, já ti moc děkuju a vy ostatní najdete link na Sašu určitě pod nebo nad videem, záleží, jestli se budete dívat na video nebo potom poslouchat podcast, takže se určitě podívejte, co nabízí, koukněte se, jestli využijete její služby. Pokud ještě ne, tak aspoň ji budete mít tak jako v zadní kapse na využití a pokud už ano, tak tam bude určitě kontakt, jak si ji ozva. Takže já se na to moc těším a že z toho třeba i vzniknou nějaký krásný spolupráce. A Saši, moc ti děkuju, že jsi tady byla, že jsme tohle mohli probrat. Já moc děkuji za pozvání ještě jednou, Poli. Přeji krásný Ahoj. den. Taky.